Já to možná řeknu, protože budeme hrát písničku, která otevřela dveře všemu a jmenuje se Above Ground a strašně se na to těším se sborem a už nevím, co bych řekl, už nemůžu, už musím hrát. Chceš něco říct, Jirko? Řekni ten příběh, jak jsi to napsal, to je docela zajímavý. Jo. Pojď hrát, tak to řeknu někdy.
Karel Havlíček! Karel! Děkujeme.